Máš tím si mne fety arme. Dostý. Jo. Dobrý. Haló. No. Proto jsem ještě nehrál. Hej, skonvejte, to tam dejí. Jak jsem stykl. Když jsi zase helý potvora, to bude sranda. Měme zabít. Helikopter, jo, okej. Okay. No, oni jsou ti helikoptera. No, helikopter. Mě nevidím ještě, jsem nějak daleko. To rozstřelím, vítej to. Já se asi rozhodně nejslipu. Říká, ano. To kde je pohoda. Tak pojď. Je dobře, že ty nevybouchneš, jestli se jde za minigun. Ještě vyprosím tě potřebovat. Vlad, kde je? Tady. Pod náma. Co to je? Jo. Oni pod náma, no. Jak se zvolenou? No to musí dostat jo nahoru. Kuchu, úplně. Já jsem si ještě zapnul na plát. Musíš vědět nahoru. On vystoupil někam. Jo, je dneska utíkej. Co děláš, Vajzera? Jak se leze do helikoptéry? Poraď mi. Refka. GONE! Ty jsi spadl? Jo. No tak pojď. Praší na mě. Já střílím minigun. Yes. Lepší vyhrál. Jo. Teď letíme my helikoptérama. Já vím, jak se to ovládá. 8, 4, 5, 6 a AD. A mezerníkem střílíš. A to jsme nemohou říct. A když tak bych se mohl ještě projet po městě, to mi něco chybí. Oh, kamo, i rakety to má. Ještě čko, ještě navádění. Tyhle ten kolega je vyžij. Kam letí ty, co to je? Něčím se letí dopředu. Páčko. Ne. Nice. Už jsem trošku začal kouřit z helikoptéra. Jo, večkem se stoupá, jsem bez strachu. Teď je